Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play. Nacházíme se v našem ukrytu, v našem pojízdném ukrytu, v mém vlaku. Safe je prázdný, ten jsem vybral. Škoda, bohužel budu muset počkat, než se zase naplní. A asi si promluvím s Agnes, nebo jak se jmenovala? Máme nějaký problém, zdá se. Co se děje? He's up to no good. Okay. I'll tell you what, do your rounds as usual. If he appears, I'll keep an eye on him. When we return, put him into the train. Huh. Aye. All right. Okay. Zdraví. O co se jedná? Každopádně to asi mise, jak jsme mohli vidět, fixována na F-ku. Což jsme chtěli udělat? Dostaňte se na místo setkání. A to místo setkání se nachází zhruba kde? Na druhém konci mapy? Nevím. Bohužel nevím. A legendu jsem samozřejmě nechtěl aktivovat. Tady je. Tady je, zdá se. Ha. Huh. A my jsme momentálně tady. Pěkný kus od tamtud. Což znamená, že se bude chtít fast travel. A bude to... No ne, vydá, tam můžu... No. Mohl bych počkat, než tam ten vlak dojede taky, že? Jenom, že to bych taky čekal celou věčnost. Takže... To mi neříkejte, že tady není ani jedno místo k fast travelu. Taková obří oblast, celá čtvrť a prostě nikde tu není ani jedno místo k fast travelu, tomu já nevěřím. To je zase nějaká chyba hry. To jinak není možné prostě. Tady je něco... Výhlídka, ta by, ty vole, to je stejně daleko jako odsud. To tady není žádná výhlídka? Ta hra si ze mě normálně dělá stranu. To opět, jako, myslím si, že to nedesignoval někdo. No by se vyznal, v čem dělá. Protože takové věci se v předchozích dílech moc nestávaly. No tak asi mi nic jiného nezbývá, než... No nic, budu muset přes nepřátelské území. Nepozor, nemůžu cestovat ani do výhlídky. To je fajn, protože není odkrytá, bych řekl. Proč se mi nemůže ukázat nějaký seznam rychlého cestování? Co je tohle? Stanice London Bridge. Tam můžu rychle cestovat? Nemůžu, nikde, nic. Tady můžu rychle cestovat? Nemůžu rychle cestovat. Tady můžu rychle cestovat? Nemůžu. Nemůžete rychle cestovat nikam totiž. Nažete tím, že jsem v tom vlaku a že rychle cestování nefunguje? Nebo protože je to součást úkolu, nebo... Nebo se tam musím dostat na místo setkání opravdu s tím vlakem? Teď si vážně nejsem jistý. Kdyby ten... Ježíš Maria. Kdyby ten vlak ovšem nejel takhle šnečím tempem, co to je jako? Přidej, kámo. Mám ti pomoc? Nebo co? Potřebuješ pomoc? No. Tak. Myslím, že se na místo setkání dostanu trochu jiným způsobem. A to ti... Co to bylo? No, vydá. Mám to označené? Vede mě GPSka tam, kam chci. Vede mě GPSka. Takže jedem. Je. Už tak jsem zmeškal dost času. To neprojedu. Tak to bylo těsné, povedlo se. Tradičně jsem na nepřátelském území. Že mě to ještě překvapuje. Nepřátelské území je totiž úplně všude. Kromě maličké části. Tak, počkej na mě, koníku. Mám tady rysovanou květinu, kterou chci sebrat. A tady je. Doufám, že to není vaše. A odemkl jsem tím i novou barvu. Zajímavé. Doufám, že tady na mě můj povoz čeká ještě. Super. Doufám, že nepřejedu toho policajta. Nezdá se ti něco? Chceš vidět techničák nebo... Jo?
Ne, můžu pokračovat, nepotřebuji žádné doklady, můžu pokračovat. Myslel jsem si to. Jeden, je. No jo, Londýn. Zapomněl jsem. Musím jezdit po levé straně. Ještě, že to není skutečnost, jinak už bych někoho zmasakroval. Na to bych si asi nikdy nezvykl jezdit po levé straně. Šílenost. Ale ono si časem člověk zvykne na všechno, že? To je sice pravda. Jedem, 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 jedem. Ovšem. Wow, tak to byla brzda. Myslím, že jsem mu masivně ohobloval kopita. No, podkovy. To bylo ABS. ABS plné kráse. Chybu Helixu asi mám na háku. Jsou za ty chyby Helixu nějaké zkušenosti vůbec? Teď si to nevybavuju. Protože si jo, tak když už uní jsem, tak bych ji mohl sebrat, ale... Opravdu nejsem fanoušek. Nejsem fanouškem chyb Helixu. To vám můžu říct rovnou. Sorry, neviděl jsem tě. Díval jsem se úplně jinam. Tak, tady máme setkání, místo setkání. Nevím s kým, s čím budeme mít tu čest. Ale je to očividně na střeše. Nebo ne? A jo, na střeše. Zajímavé místo pro setkání. Agnes, aha. Take care. There's a gang out looking for you. Ach, not at all. Just one gleek laddie following me. You certain? Certain as can be. OK, už ho vidíš někde, to je on. Kde je to? To je ten blondiák? OK. Zrovna mě tady budou otravovat nějací mizerové. Sice na levelu 3, ale... Mám ho sledovat, ale... No, vy běžte, prosím. Nechci se s váma zdržovat. Co dělá? Já nic. Nemám rád sledovací mise v žádných hrách. To jsou moje nejneoblíbenější mise. Zvlášť pokud jsou dlouhé. To... OK, mohl bys přidat trochu do kroku? Zabarili? Tam se každých 5 sekund zastavuje, no chápu, že... Musí si udržovat odstup, tak jako já od něho. Ne, oni jsou tady, oni jsou obešli a my se s nima zase setkáme. Ne, neschovávám se, holčičko, vůbec si mě nevšímej. A vy projděte. Pokud je vám život milý, tak projděte a nezastavujte se. Tak, kámo, a mám tě. Jsi velice nenápadný. I think it's in a train. No, ještě to rozkřikuj na hlas. A sakra, a sakra. Máme tu problém, zdá se. On má zbraň, tak to přestává být sranda, kde je? Já jsem vám říkal, že pokud vám život milý, že máte vypadnout, ale nechtěli jste. Rychle, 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 rychle. Kde je? Aha, oni tu nejsou totiž. To je, ježíš, aha. Dobře, no. Já jsem myslel, že ten modrý bod je ten ostřelovač a ne Agnes, takže jsem šel za tím modrým bodem a ten debilní ostřelovač byl někde úplně jiné. Ne. Kde mě to zas vyhodí? A úplně někde na druhou část mapy a budu muset znova se dostat na to místo setkání, ne? Jestli jo, tak mě se mnou sekne asi. Super. No, vida. Fú. No, myslím, že bych se měl vydat nahoru. Asi budu muset používat... A už ho vidím toho kreténa. 12 sekund.
Problém číslo 2 vyřešen, měl bych... bohužel tady asi dopředu neuvidím. Tím orlým pohledem, oni se prostě objeví, až se objeví. Aha, už ho vidím. Tyva, jak je to vysoké, do prdele. Ale mělo by to stačit. Sakra, Agnes už je moc vepředu, moc vepředu. A naštěstí si ti... Ty vole. Ti odstřelovači si všímají mě, alespoň chvíli. Ačkoliv si myslím, že jsem neměl spouštět poplach, to byl zásadní problém. Myslím, že se mi povedlo jí dostat do částečného bezpečí. Ne, tentokrát už je za tebou opravdu celý gang. I must get to the station before Agnes does. A kde je Agnes? Kde je Agnes? Tamhle je Agnes. Potřebuji se vystřelit. 65 metrů. A musím jít nahoru nebo dolů? To je otázka. Ne, střílej. Nevolej koně nebo koho voláš. Nepískej nikoho. No samozřejmě, že to je dole. A teď se tam nedostanu nějak. Ježíš, to je obří. Dobře, dobře. Kudy se tam dá dostat? Netuším, kudy se tam dá dostat. Ale teď mi nezbývá nic jiného, než prostě jít dolů. Tady tudy to samozřejmě nepůjde. No samozřejmě, samozřejmě. Takže to musím nějak obejít, nebo nevím. Nezbývám nic jiného. Bohužel rychleji to nejde. Aha. Dobře, tak tam se taky nedá dostat. Tak to je v prdeli, tady asi končím. Já nevím, tak já to oplavu někam, nebo... Nádraží, do kterého se prostě nemáte jak dostat. Můžete to obejít všude a je bude tam... Na 10 km nádraží bude jeden maličký vstupík. Tady možná je to otevřené, to vypadá, že to je otevřené nějakým způsobem. Že to není sklo. Takže bych se tam teoreticky mohl dostat. No vida, vida. Povedlo se. Asi to nebylo tak strašné, jak jsem si myslel. Samozřejmě... Ze severu a z jihu se tam dalo bez problému dostat. A vypadá to, že tady mám i kolegy. Kteří ale možná nebudou chtít pomoci. Zlikvidujte všechny mizery. Dobrá, jde se na věc. Ježíš, Afko, co dělá? Hodinu jí trvalo. Vidíš se na přátelské postavy? To vidím. Nebo respektive vidím ten nápis, ale nevidím ty posily. Jo, nepřátelské posily. Najmout, najmout. Wow. To jsem přesně chtěl, to jsem přesně chtěl. Ale jo, nakonec se to vyplatilo. 7 z 15. Dobře. Zhebni. Wow. Ta se s tím nepárá. Ne! Uf, tak to bylo těsné. Dobře. Jsem tomu nemohl zabránit nijak. Super. Ten o ničem nevěděl, myslím, že to není... Myslím, že to jsou nevinní... nevinní mizerové, které nebyly součástí toho úkolu. My jsou uvnitř toho vagónu. Nemohl trefit. Tady jsou. Kde seš? A tu máš. Uf. 13 za 14. Kde je ten poslední? A to byl poslední. What's happening with the fellow who's following Agnes? No. To bych taky rád věděl, ale ještě bych rád věděl, kde je ta truhlička. Když už tady jsem. Moula samozřejmě bude potrestán, protože dělal, co neměl, jenomže teď zase samozřejmě ta truhla je... Bože můj, tak ta je někde... Co je snad v pekle, nebo kde?
podsvětí. Na podsvětích se navštívit nehodlám, takže jdu do vlaku. A nebo taky ne. Dobře, tak nejdu do vlaku, jdu před vlak. Na nástupiště. Číslo 3, kolej 5. Rychle nastupujte do vlaku. Ty tady nepatříš, Jochu. Myslím, že Agnes si to s ním už vyřídí. Nigel Bumble. No. Why were you following us? I want to join your gang. Oh, for Christ's sake, he knows who we are now. All right, laddie. I can use you to tidy up the train a bit, if you didn't mind getting dirty. Really? Terrific! You won't regret it, miss. Tak nakonec se z toho vypukla nová posila. Zavražete všechny ostřelovače ze vzduchu, no tak málem se mi to povedlo. Toho posledního jsem to tam zmastil, protože jsem měl šílny ze spodu. Nedá se nic dělat. OK, tak očividně máme nového leštiče vlaku. I to se počítá. Celky jsou tvořené z malých detailů. Máme nějaké prachy. A Nigel potřebuje pomoc? Proč potřebuje pomoc? Mám tu nějaké peníze? Nemám tu žádné peníze, sakra. Nigele, kde jsi? Nigel brzy poletí. Tak to rychle, když jsme ho sotva najali. Tak, když už jsem u toho. Musím přijít blíž. Pomozte osvobodit Nigela s zničením důkazů svědčících proti němu. But Nigel was too sozzle to get away. Now the constables have him up for murder. Bože můj. Já ho najmu. A během 5 minut už se dostane do problému. Je víc ke škodě než k užitku. Promluvte si s Nigelem. Tak v jaké policejní stanici se nachází? Na policejní stanici, ke které se nedá nijak dostat, protože mi zmizely veškeré fast travel body ve hře a prostě nejde používat fast travel. Tak, Ubisoft to vyřešil mazaně. Předtím byl bug, který způsoboval, že jste nemohli, nebo respektive každý fast travel, který jste použili, vás hodil do vlaku. Teďka fast travely zmizely úplně, což je naprosto geniální záležitost. O tom jsem taky na nějakém Ubisoft foru četl, taky si na to lidi stěžovali, ale jsem si říkal, to není můj problém, já mám prostě jenom problém s tím, že ten fast travel jakoby mě hází pořád do vlaku, tak jsem potom hledal jinde a našel jsem potom i ten svůj problém. A jak vidno, jeden jsem vyřešil a druhý je tady. Yes! Takže mám takový pocit, že pana Nigela momentálně necháme trápit se v potížích jeho, které má. A spíše se podívám po truhlách. Přece jenom ve vězení nikam neuteče. Aspoň si to příště rozmyslí. Než mi bude přidělávat zbytečně starosti. Hop. No a mezi tím možná Ubisoft opět vydá jeden z 1000 patchů, který možná a možná ne opraví, co je třeba. Skoč! Aha, tak to bylo ochlup vedle. Chyběl kousek a málem by se to FCI i povedlo. No, tady... Ježíš, sorry, kámo, sorry, to nebylo v mém úmyslu. Příště se to nestane. Ale myslím, že tobě už to bude asi jedno. Hle, tady tomu jsem asi skočil na hlavu, jestli jsem se díval dobře. To taky nebylo úplně v úmyslu. Tady máme pěknou cestičku. Vytvořenou. No, pojď, truhlička. Hele, kontraband! Pojď. Zabotujte kontraband. Provedu. Pojď. Tak. Hop.
podržet. A asi by měl rychle opustit loď, co říkáte. Hop. Nebo upne to, nebo jsem to jenom zapálil. To je otázka. Truhla. Vida. Doporučuji úroveň 6. A podívám se po té truhle a pokusím se vyhnout každému, kdo by byl poblíž. Varování. Tady nejsou. Ne! Proč? Vlez dovnitř, prosím tě, vlez do prdele, oni mě zabijou. Teď nemůžu určitě tu truhlu. To je divné, protože ta 100% jsem si jistý, že mě to navádělo tady, ale asi ne. Teď mi to bude ukazovat všechno možné, ne to, co potřebuju. Že byla ta truhla výše, opatro? No jo. Naposledy vám kašlu, já se tady dívám po truhlách. Zmizení úspěšně provedeno. Měl bych si tu truhlu taky ještě označit. A truhlu jsem si neoznačil. To označování těch věcí je taky dost nepříjemné mnohdy. Nefunguje úplně tak, jak by mělo. Nebo nefunguje přesně. No já jsem si všiml, že vstupuju na území Mizeru a vstupuju na něj dobrovolně. Díky za upozornění. Věřím, že upozornění se někdy hodí, ale... No a... Já nevím, jestli půjde nějak opustit ta mise. Protože... Nevím, jestli bude fungovat... Já myslím, že ten problém je úplně podobný, nebo stejný, jako ten, který jsem měl já s tím fast travel bugem. A čili to, že prostě ta hra blbne, když jste mezi sekvencema. Jakmile aktivujete tu sekvenci dějovou a máte už na mapce nějaký ten úkol hlavní, kam se máte dostat, co tam máte udělat, tak ta hra funguje relativně dobře. Ale jakmile jste mezi sekvencema, tak ta hra je úplně na sračky. Nefunguje fast travel, milion bugů. A opět jsem právě, jo, v té situaci, že jsem mezi sekvencemi, já jsem splnil tu čtvrtou, teď tam mám ve vlaku pátou a hraje v prdeli z toho. Ona prostě nezvládá ty úseky mezi sekvencemi. Nevím z jakého důvodu a doufám, že to ještě někdy v dohledné době nějakým způsobem opraví, protože s tímhle se srát celou hru a obávám se, že by mě to mohlo taky brzy začít přestat bavit, protože z Unity jsem měl relativně trpělivost a v podstatě jsem se paradoxně s moc problémy nesetkala, když tak byly spíš usměvné a nijak nekazily hru, ale tohle jsou věci, které vyloženě vám dělají problémy ve hře. Dělají vám problémy s hratelností s tím samotným hraním, a kazí vám ten postup tou hrou a to jsou bugy, které jsou opravdu pruser. A pruser pro Ubisoft a pruser samozřejmě pro ty hráče, kteří to potom musí hrát a musí se s tím potýkat. Ale to už bylo mého žvanění a mého stěžování si. A teď jsem úplně zapomněl, kde jsem. Jo, tady jsem. Mám tady ještě jednu truhlu, která je mimo území těch hajzlíků. Tak se tam vrhnu za ní. A to bude pravděpodobně vše pro tento díl. A rozloučím se s vámi. Mám zlikvidovat všechny mizery, nebudu žádné mizery likvidovat, protože jsou mnohem, mnohem silnější než já momentálně. Takže si spíše půjdu pro takový zákusek v podobě truhličky. Teď jsem se mohl vystřelit a neudělal jsem to, tak svou chybu napravím. Bude přece jenom rychlejší. Myslím, že tenhle týpek asi skončí taky ve vodě. Sorry. To je takový menší můj sport. Skok do vody. Ale ne můj, ale skok do vody cizí. A když už jsem v kůži Evky, tak ještě na závěr bych rád omrknul ty nové věci, které jsem s Jacobem pro ní odemkl. A 22 000, na co se hezky kouká. Sice to brzo o to přijdu, ale... Zbraně. Máme tady... Meč v holi bohyně.
kterou už mám, takže si ji samozřejmě dám. A můžu ještě vylepšit za 2000. Ovšem, potom tu mám ještě majský meč voli, který ale musím vyrobit. A není to tak drahé. Zase otázka. Jsou to dvě úplně stejné věci a je pro mě nesmysl, abych ho utracil za vytvoření té zbraně a potom následně utracil za vylepšení. Bude to stejné jako vylepšení téhle zbraně? Nebo to vylepšení bude lepší? A je to jenom prostě vzhledový rozdíl. Jo? A teď, jak to máte zjistit? Tak, že prostě utratíte ty prachy a pak se budete proklínat, proč jste to udělali, protože to bylo špatné. A to je další nepromyšlenost ze strany Ubisoftu. Podle mě úplná zbytečnost. Mělo by to tam být nějak uvedeno. A abyste nešli prostě vyloženě naslepo, protože mi to připadá jako hloupost. Připadá mi to jako hloupost. Obě jsou na úrovni 4. Já budu prostě předpokládat, že pokud jsou na úrovni 4, že tam nebude žádný rozdíl, že je to jenom zlevý rozdíl, takže mám tuhle a tu si taky vylepším. A dál to nebudu řešit. Dobrá, problém vyřešen. Barvy, odemkl jsem novou barvu, nezájem. Fialová, nebudeš fialová, FK bude zlatá. Je to naše zlatá FK. Máme tady nějaké obleky Eris, Evelyn a Xiaoyun. Xiaoyun je taky z... Ne, není u nás Assassin's Creed Chronicles, Xiaoyun? Myslím, že je. Což je teďka... Nevím, jestli už to vyšlo, nebo má vyjít. Myslím, že zase pro Vitu takový ten spin-off Assassin's Creedu. Není to vyloženě ten klasický, ale je to taková jakoby plošinovka, tuším. Ale prý je to hodně zajímavé. Je to sice samozřejmě úplně jiná hra, ale je to zajímavé. No a mám tu ten zaplatovaný plášť, který je lepší. Který je lepší. Už i bez vylepšení. A po vylepšení úroveň 5, úroveň 6. Dobrá. Ty 2000 investuju, když jsem si je teda vydělal. Myslím, že to vylepšení bylo celkem značné. Po pláštích tu máme střelné zbraně. Měl bych si dát tenhle revolver, který už mám. A zbytečně ho nepoužívám. Zesílené rukavice. Ty vypadají, že jsou společné pro oba. Což je super. A zbraně už jsou vyřešené. Dobrá. Co se týče dovedností. FK má 3 dostupné dovednosti. A to znamená, že můžu buď to sběrače odpadků, to je poslední skill, který mám za jeden bod. A potom ta poprava, omračte nepřátelé pomocí spaceu a poté provedení kombinace s nástroji pomocí F nepříteli způsobíte masivní zranění a zabijete jej. To se může taky hodit, to vůbec nezní zle. No a ten jeden bod, více běžných surovin pro výrobu, kašlu na to. Kolik se způsobí menší škody a přízdě vás tolik nespůsobí. No, ještě jsem to neměl odemknuté před tím questem, kdy jsem musel zastrašit toho týpka tím, že poškodím ten vůz a nešlo to. Kdybych měl ještě tohle, ha, to by bylo asi nekonečné. No, každopádně mlčím. Dovednosti vyřešené, inventář vyřešený. A všem vám tedy děkuji za pozornost a loučím se s vámi. Brzy zase naviděnou, naslyšenou.